Nazdárek, nazdárek, my jsme kraťáci EU a tohle je Šarče! Ale nejdřív bych vám rád představil mého exkluzivního hosta, Belu! Čus! Mrkneme se, co všechno budeme potřebovat. Vajíčka, maso, cibuli, solanel, sojovku, worcester, papriku, karisul, pep a Belu! Tak a jdeme na to! Jako první vezmeme 5 vajíček a pěkně si je takhle rozkvedleme do mísy. Teďkon si pěkně nakrájíme cibulku. Cibulku by jsme měli, tak ji tam všechno pěkně dáme a teďkon se vrhneme na masu. Masíčko si pěkně posolíme a opepříme, aby to mělo chuť, aby to mělo říct. Teďka sojovka a worcester, od všeho asi jednu lžičku. Tak. Sladká paprika a curry. A teď 5 lžic solanilu a 5 lžic oleje. A teď poslední ingredience, Bela, a ten nám to zamíchá. Takže zamícháno máme a teď si dáme rozpálit tuk na pánev, dámy a pánové, a budeme tam ty lívanečky foukat. Placičky už máme usmažený a jestli to chcete vylepšit, tak si je můžeme dát do houstičky, dámy a pánové. Tukle si ji krásně rozřízneme podélně. Bouchneme tam jednu placičku. Tak. Houstičku dáme zpátky a můžeme to servírovat, dámy a pánové. Dámy a pánové, a můžeme servírovat. Dobrou chuť. Děkuji, Kubíku. Lahůdka, mohl bych to žrát pořád. Když to chutná Bélovi, tak vám bude taky. Mějte se krásně zatím. Čau, čau!